čus vidíte, co mu ťažuje na dneska to bude video neboli ukázky hry, nebo budou víc her, budu dělat tři hry a první je ukázka hry Duty Driver Bus. Jo. Takže dáme si nějakou misi, to první si tady hraje na Coldplay zdarma. Takže si můžete klidně samozřejmě. Dáme Tauri, nebo tady prostě máte nějaké mise, jo. Finer Way, nebo nevím, co si můžete vybrat, jo, nějakou misi třeba Tauri. Jo. Já jsem to ani nezačal hrát, protože jsem si to přišel taky stáhl. Nebo jsem si to stáhl před chvilku, takže tohle ta hra má samozřejmě zvuk, ale nebudu tady to, že teď nemu to. Protože je to, no víte to. Takže jdem. Jo, jsem vypl zvuk na tady, protože já mám takový blbý mikrofon, že když natáčím zvuk hry a když o tom mluvím, tak to vůbec nenatočí žádný zvuk. Tak jdem. Jo, tady vlastně plníte mise, tady máte. Tady to je kdyby tam jde telefon, jak vidíte, to, že vám ukazuje zrcátka. Tady to vám ukazuje vedle toho čas, tady máte 182 sekund, osobní stopky, tam to vedle zase těch stopek životy. Potom tam vám ukazuje jak kdyby kompas, potom další, vedle toho kompasu je tam, kam máte, tady vidíte 130 metrů zase tam, tam to ukazuje, takže pokud nevíte, jo. Mně to ukazuje, že mám zaparkovat tady a vidíte, tady to tu máte, vám to ukazuje, tak a vy na to se upnete, musí to být zelené, zeleně, vidíte, to musíte na další a má, taky máte na to životy, takže pokud budete bourat, to vlastně to budete, končíte, dobro. No my se musíme vzát někdy zpátky a dělat to. Tak ještě chvilku a potom bych to ukončil zase. No. Ještě tam dojdem na tam, prostě ještě dojdem tam. Potom si ještě ukážem, co je jmenu, jo? Ještě dojdeme tam, co máme. Potom to ukončíme. Je jenom taková ukázka. Tak. Zeleně. To si dělal celé. A se. Tak. To si dáme. Au. Ne, to jsem nechtěl vidět. Omlouvám se. Co to mám? Kde to je? Tak, tady. Tady máte credits, tady máte napsané co a jak, jo. Tak, tady máte options, jestli můžete tam nastavit grafiku, obtížnost. Nevím, proč mám na hard, já jsem tam na medium. Sound, jo, tady máte reset game, to je kdyby, že když dohajete hru a chcete třeba od začátku, tak dáte reset game a dáte display. Tady si můžete vybrat ovládání, jo, engine control, tak kdyby to, tam to plyná brzda, tak dále, tak efekty, systém, info. Jo, tady máte, co máte za mobil, jo. Jo, tady máte ještě napsané, jo, co to je, takže vidíte, ještě on ukáže váš procesor a to je akcelerátor, já mám malý 400. Jo, tady. A všechno ukazuje. Tak, dáte, no a vlastně tady help a to. Vám ukazuju, co máte dělat, jo, takže to byla menší ukázka a teď si dáme jinou hru. Jako další hru si dáme hru The Day. Jo, ta hra vyšla v roce 2012, tak nějak. Opravdu má hezkou grafiku. Je tu vlastně to, že jak kdybyste voják a prostě střílíte do nepřátel, jo, jinak tady to. Ta hra se mi hodně sekala, když jsem to hrál na tabletě, když jsem měl, ale tady se vůbec neseká, tady je dobrá. Že chvilku se to bude načítat, ale opravdu.
Já vám nechám ukázku. Nebo ne, ukazky necháme. To vám vlastně ukazuje, co tam je, jo. Já tady musím slumit zvuk, na mě slyšíte, takže nebudete slyšet žádnou to, co tam je tak. Ale když budeme hrát, tak jako vám uděláme si jednu misi, jo. Takže vidíte, tady se dostane to, jo. Tady vlastně máte 100, tady dáte 100, dajme vajto. Teď by to nějaké zbraně, jo, tak můžete koupit nějaký tátok. Jo, já jsem si koupil to nejlepší, teda, co jsem si vybral. Tady teď můžete ty machine gun, menším gany. Jo, tady si vyberete prostě zbraně, koupíte si, budete mít dostatečně. Jo, tady si mám taky tady, tady si můžete koupit, jo, já si to můžete koupit hodně. Tak vidíte, kolik mám tady hodně. Tak, jo, tady, ale tady si můžete koupit tam, když třeba budete mít misi, kde budete střílet po letadel, tak si můžete koupit na začátku, budete mít tohle, tady má Power 100, tady můžete koupit, tady má Power 400, ale hodně drahý. Je asi tak 200 tý hovadní, nevím, co to je. Tady si můžete koupit takovou speciální bazuku, která má 4 otvory, nebo klasickou, jo, tady já mám koupený 1200 nábojů, teď mám 1200, když máte granáty, si můžete si bude dávat 1400, jo, počkejte, ještě tady power pistol, když natáčíme, 6 minut, můžete tu být medkidy, jo, ty životy, lékárničky, tady antitank, což je vlastně to, že když třeba nedokážete to jako v tom hodně lidí, tak tam můžete ho tak můžete jak kdyby přivolat vaše pomocníky a vlastně oni jak kdyby z letadla tam hodí nějaké bomby a tak jo a všechno. Armor, tady můžete mít obranu, tady máte třeba jako helmu, můžete vybrat helmu, koupit, jo. Já tady mám takovou tu francouzskou, ano French. Tady máte bank, tady mikrotransakce, znáte to, ale já nejsem připojený v internetu, takže to teď nepůjde. Já to ani nechci. Tak. Tady si dáme první musí. Teda ne první, ale ta prostě bude pokračovat. Já jsem tady teda moc nehrál. Teď vůbec nebudu mluvit lidi, takže normálně teď nebudu mluvit, takže normálně teď zapnu ten mikrofon a nebudu mluvit, jak to slyšíte. Teď nebudu mluvit. Jo, takže vidíte, jak jste viděli, jo, tak jsem, jak jste mohli vidět, že normálně jsem střílel, jo, je to super hra. Škoda, že to nemůžeme se pohybovat, ale to mi tak moc zavadí, hlavně že je super. Jo, tam jsem, jak kdyby jste viděli, jak to nám pomohly ty letadla a tak dále a házal se to granáty, jo, prostě všechno tam bylo. Že se tam nemohlo vůbec změnit, takže, protože, když to má blbé.
natáčíme se mnou, takže to by byla celá ukázka. Daniel. A ukážem si poslední hru. A naše poslední hru je hra. Samozřejmě je to hra, kde je kurňa. Resident Evil 4. Jo, tohle ta hra normálně na počítači, jo, klasika, znáte. Já jsem taky hra na počítači opravdu dobrá, ale špatné to by ovládání, takže opravdu mrzí a to střílení tam. Já to zase zestimím, jak mě to řádně slyšíte, dáme kontrol. No, dáme tohle tak. Jo, chvilku si ukážem, tak asi pár minutek a potom Potom to ukončíme. Takže tady nebudu mluvit, takže já zapnu zvuk a nebudu mluvit, jo, uvidíte to sami. Co je? Jo, takže jste viděli to, jo. Já se tam vůbec nemluvil, takže jsem out. Jo, normálně to už. Jo, takže jsme si to ukázali, takže mi do menu okuzaci něco. Když se jiné něco na ukázku, prostě. Jo. Tady máte coinshot. Jo. Tady, jo, play. Nevím, co to je. To nevím. To je zahnutí, no to nevím, no takže tady bych to už ukončil, takže pokud vám to líbilo, tak dejte like a odběr a vy se mějte zatím. Čusak.